František Šťastný, legenda českého motocyklového sportu Senach, nedaleko Benátek nad Jizerou. Můj táta měl rád motocykly a snad měl první motocykl v Kochánkách a jednou jeli na posvícení, vzal Františka sebou a koupil mu tam houpacího koně. Potom ho přivázal k tomu motocyklu a Františka taky. Ale když jeli domů, tak bohužel František asi klimbnul a z toho motocyklu spadnul. A to byl jeho první pád. Františka už od mládí zajímaly závody automobilů a hlavně motocyklů, které v té době přitahovaly 10 000 diváků. Rychlost závodních strojů a vůně spáleného benzínu to byla lákadla pro spoustu mladých lidí. Pořádání závodů přerušila druhá světová válka. Motocykly a benzín byly nedostupné a tak František závodil na kole. První poválečný motocykl Javy, Pérák, byl jen na příděl. František začal jezdit na staříčkém stroji DKV. V roce 1948 se ale dostal do československé nominace na první ročník závodu míru z Varšavy do Prahy. Mnoho přátel, včetně našeho nejlepšího cyklisty Jana Veselého, bylo přesvědčeno, že Šťastný tak těžký závod nedokončí. Ty do Prahy nedojedeš, kdyby si se zbláznil, kam, víš co, pojď se vsadit. Tak jsme se vsadili o jeho kolo, krásného Helieta, jo. No, hele, já jsem do Prahy dojel, on mi dodnes to kolo nedal. Už jsme si řekli, že to o tom mluvit nebudeme, ale, to protože to... dneska to kolo je drahý. Takhle, no ano, no, to by bylo moc. Motocykly ho však přitahovaly víc. V 52. roce je už známým jezdcem. Dokáže vyhrávat, i když má letitý Norton. Bezmála tak starý jako on sám. V tomtéž roce se poprvé účastní velké ceny Československa v Brně. Jeho Norton není schopen velkých výkonů. František dojede sedmý. Tehdejší vynikající a populární závodník Antonín Vytvár mu říká, můžeš se zmrzačit, zabít a nebo taky vyhrát. V 53. roce prochází Franta Šťastný branou Javy jako její nový tovární jezdec. Konečně dostává šanci uplatnit svůj talent a ctižádost. Františka Šťastného jsem poznal na závodech před mnoha lety v Poděbradech, kdy jel ještě na starém Blesku, na starém Nortonu, pro kterého dělal všecko, aby na ně mohl jezdit. Obětoval na to vše, že vlastně neměl už ani nic na sebe. Upozornil mě na něj Láďa Steiner, který říkal, za toho Novotného by byl ten Franta nejlepší. Tak jsem ho vzal, říkal jsem, Františku, přijďte k nám do Javy a zkusíme to. Vzali jsme ho k nám jako zajížděče. Každý den musel najet 200 kilometrů, přišel a říkal, co se s tím motocyklem stalo. Ale on pořád toužil po závodech. On to byl člověk, který chtěl neustále vyhrávat. A tak jsme ho zařadili do týmu, kde jezdil Havel, on a Píďa Steiner. V roce 1954 stojí na startovní čáře brněnské velké ceny Československa v barvách Javy. Přestože je zraněný z předchozího závodu na Sachsenringu, kde mu vběhl do cesty pes, vyhrává 250ky a v půl litrech po zastávce v depu dojede jako třetí. Rázem si získává sympatie všech diváků. Druhý Hinton a jako třetí Havel. S továrním strojem doma jen těžko nachází soupeře. V závodě o cenu prachovských skal v Jičíně uštval v roce 56 všechny zahraniční soupeře z Nortony. V polovině závodu půl litru předjel týmového druha Gustava Havla a vyhrál před ním a Miroslavem Čadou, který jel také na Javě. Doufáme, že všichni tři Čechoslováci, vítěz Šťastný, druhý Havel. Frantu Šťastného jsem poprvé uviděl na závodní dráze v Boskovicích v roce 1952. Tam jsme ještě nebyli soupeři, protože já jsem měl ve 350 a Franta jel tehda na Blesku v 500. Už si nespomínám, jak dopadl, ale vím,
že tam prostě předváděl velké věci a diváci byli velice spokojeni. Musím ale přiznat, že Franta byl vždycky lepší. Pochopitelně, že jsme spolu vycházeli dobře, ale na druhé straně, na startovní čáře, na tom se nedá nic změnit, to není kolektivní sport, jsme byli spolu velcí soupeři. V nepřetržitém závodním maratonu se František v roce 1956 stihne oženit. Jeho vyvolenou se stává Jarmila Königová, původně krasobruslařka a později vynikající rychlobruslařka, čtvrtá na mistrovství světa. My jsme se s Františkem seznámili na Stradovském stadionu v roce 1955 na podzim. Tam se konala tenkrát prověrka československých rychlobruslařů a rychlobruslařek. František tenkrát vyhrál 1000 metrů. Ty disciplíny byly převážně atletické. Já jsem vyhrála všechny disciplíny a to Františkovi imponovalo. Měl o mě asi zájem. Ale já jsem měla zájem jenom o bruslení. V Brně ve městě motorismu zaslíbeném a proslaveném právě velkou cenou Československa vítězí František Šťastný v průběhu dalších 10 let 8krát. Tady se v srdcích diváků postupně stává živoucí legendou a díky nádherné povídce Bohumila Hrabala z Perliček na dně i literární postavou. Poráží mnoho jezdců, kteří se už proslavili v závodech mistrovství světa. Privátně jsem měl nejradši bosonohy, protože po pravé straně tam jsou baráky a tam koukali vždycky nějaký babky z okna ven a já ty bosonohy uměl, již tam byly ležba, co to bylo, a ty báby vždycky jsem zahnal, jo. Tak jsem se celý kolo těšil, jak zase přiletím a ty babky se budou lekat, jo. Naštěstí jsem tam nikdy nelehnul, takže tam, asi bych tam byl u nich bydlel nějakou dobu, až by byl v kipsu, ale to byly bosonohy, to bylo moje. Jeho oslnivá vítězství na brněnské závodní trati přilákala vždy více než 250 000 diváků, chtěla vývoj závodních motocyklů a jejich neustálé zdokonalování. Zpomal, zpomal. Nádherné vítězství Šťastného i umístění Havlovo je velkým úspěchem našich jezdců a strojů. Při sledování těch závodů, speciálně v Brně, bylo mnoho fanoušků, kteří mi situaci, dá se říct, první dámy depa záviděli, ale nebylo co závidět. Já jsem Františka vždycky sledovala tak, že jsem byla v boxu. Měla jsem svoje zaklínadla, držela jsem stopky a čekala, až projede. To byl vždycky velký fofr. Svého prvního velikého úspěchu ve světovém šampionátu dosáhl na velké ceně NSR na Hockenheimringu v roce 1961. Po velkém boji vyhrál závod 350 před dalším naším závodníkem Havlem. Na konci roku se těšil z titulu vicemistra světa. Nebo třeba tohleto, to je moje první vítězství ve velkých cenách mistrovství světa. To je Hockenheim, přátelé, kde jsem velkou bitvu sváděl s Bobem McIntyrem, to byl letající Scott, a s Ernestem Brambilou, kteří oba dva jeli na italských motocyklech Bianchi. Bitva jako v okolí. Nejdřív šel do háje Brambila, potom letající Scott a pak už já jako rychlý turista průměrem 185 za hodinu, přátelé, v roce 61 s Javou 350. V 60. letech mohli diváci vídat Františka Šťastného nejen na závodech doma, ale především při podnicích mistrovství světa. Velkých cenách v Anglii, Itálii, Holandsku, Německu, Francii, Irsku a v dalších závodech v zemích tří kontinentů. Pokud jeho stroj vydržel, vždy přivážel vavříny a mistrovské body. Díky své kamarádské povaze si získal přátelství takových jezdců, jako byli například Mike Hylewood, Bill Ailey nebo Giacomo Agostini. František byl nesmírně dravý jezdec. Ten chtěl stále vítězit. Stále chtěl, aby teď motory měly víc a víc koní. Tak jsme s ním měli veliké starosti. Na brzdě často i přes noc stál u motoru a koukal, aby ty koně stoupli výš. Své poslední mistrovské vítězství, čtvrté, vybojoval v roce 1966 při velké ceně NDR v Sachsenringu. Nečekaně, ale o to slavněji tu vyhrál královskou třídu pulitrů. Ze všech četných trofejí si ale nejvíce vážil okřídlených Merkurů získaných v Tourist Trophy, která se jezdí na britském ostrově Man.
Tento závod je nejstarším a byl nejslavnějším a zároveň nejkrutějším podnikem mistrovství světa. Násilně ukončil kariéru mnoha velikých mistrů řídítek. Na 60-kilometrovém horském okruhu, který při závodě museli jezdci absolvovat 6x, nejsou pády lehké. Na svou vlastní kůži se o tom přesvědčil i František. Podařil se mě tam vůbec můj nejrychlejší pád. Spadl jsem, zadřel se mě motor totiž ve 230-kilometrové rychlosti. No, mělo to následky obrovské, protože si mě vyndali za 165 metrů z křoví. 3 hodiny jsem byl bezvědomý, 3 dny jsem byl ve špitále, ale 5. den jsem už startoval s 250. Tady léto prasklí nahoru. Někde jsem potkal ten motocykl, přední kolo, který byl roztočený, zadní to bylo zadřený, to se netočilo. Tak jsem měl přilbu rozbitou, brejle rozbité, přetrženou kombinézu, prodřené boty, prodřené rukavice a zajímavé, že na mě, já byl škrábnutý takhle přes nos a jenom na lopatce, jako kdyby někdo na plovárně takovým nechtíkem ostrým řekl, nazdar fando. František měl jednu úžasnou věc, paměť. On projel ten okruh 3x a znal už, říkal, tahle zatáčka, támhle ta druhá. Ostatní, naši jezdci, ale i zahraniční, to bylo něco jiného. Ty to museli jet 30x, 40x a ještě si to tak ani nepamatoval jako František. Naposledy startoval v roce 1971 na okruhu Výčíně, který mu připravil tolik radosti po řadě vítězství, ale i bolesti po těžkém pádu 8 let předtím. Teď už ovšem startoval na soukromé Yamaze. Z Javy totiž byl nucen po neschodách s vedením odejít. 350 Yamaha námahu nevydržela, ale František dokončil další závod 250, který jel s produkční Javou. Motorismu však zůstal věrný i nadále, stal se sportovním komentátorem Československé televize. Tak na takovémhle podobném archaickém pracovišti jsem strávil v televizi přes 30 let. No a podle toho, jak vidíte tu techniku tady, podle toho také vypadaly přímé přenosy. František nebyl ze začátku vůbec žádný televizní komentátor, on to byl spíš lidový vypravěč. Ale uměl vyprávět o všech těch záležitostech kolem závodu tak poutavě, že lidé, jak se říká, ho baštili. Já jsem si u něho hrozně cenil jedné věci. Když totiž poznal, co ta práce televizního komentátora obnáší, on se během takových 2-3 let dokázal naučit správně česky, správnou stylistiku, mnoho a mnoho dalších věcí kolem toho a uměl do toho přeci jenom zapojit i ty svoje technické znalosti. Františkovi popularity televize tenkrát využívala i v zábavných pořadech. V bilanci Františka Šťastného je však vedle nesčíslného množství trofejí více než 100 pádů a 33 zlomenin, 16x byl v bezvědomí. Nejčastější příčina – selhání motocyklu. Tohle je poslední motorka, s kterou František jezdil. Jsem říkal Františku, dám to dokupy a pojedeš veteránský závody, ono zase znova ožiješ. Znovu tedy brázdil Evropu a v depech se setkával se starými kamarády. V 90. letech se nechal přemluvit a závodil i ve Fiesta Cupu. Pokud to jenom trochu šlo, snažil se zkrátka být tam, kde zpívaly motory a vítr svištěl kolem přilep. Sportovec století českého autoklubu a nejlepší český motocyklový závodník všech dob umírá ve svých 72 letech na srdeční selhání.